Takže máme tu za 4 minuty 3 hodiny odpoledne místní soud, soudní místnost pro obhájce číslo 1. Moc se vám za všechno omlouvám. Pracoval jste tak tvrdě, abyste mě obhajoval. Ale já jsem tu celý den nebyla, takže jsme ani neměli šanci si promluvit. Má pravdu. Když jsem se setkal včera s Iris v training hall, už se vyměnili a Iris byla uvnitř jeskyně. Chtěla jsem alespoň být dnes jako v boxu pro žalované, abych na vás mohla fandit. No, nebyla to úplně vaše chyba. Byla jste zamčená celou tu dobu. Ale je tu něco daleko důležitějšího. Musím se vás zeptat, proč jste vůbec pomáhala tolik své sestře, jako jste to dělala? Pokud jste se snažila pomoci včera ve Sacred Cavern, tak byste nestrávila celý den zamčená uvnitř. Má sestra... Cítila jsem... Bylo mi jí líto. Byla opuštěna svojí matkou a nikdy ani od svého otce nedostala dostatek lásky. Ano, ale... Pro vás to bylo to stejné, ne? Ano, ale alespoň jsem měla sestry Bikini, která byla jako má matka. Kéž by Dálie se mnou tenkrát do toho chrámu Hazakura přišla taky. Já vždycky jsem ji milovala. Dálie byla vždycky tak chytrá, tak silná. Nikdy si na nic nestěžovala. A právě proto jsem jí slíbila, že jí pomohu. Aha. Mluvíte o tom únosu před 11 lety? Vymyšleném únosu, aby někdo nebrečel. Ano. Já jsem jí chtěla nějakým způsobem pomoci. Ale jako obvykle... Jsem byla příliš... Prostě srab. Poslední minutu jsem otekla. Kvůli tomu... Její nevlastní sestra Valerie skončila... To byl ten případ, který tak zničil Miu. Nebo zranil. Ale... Věci samozřejmě tím neskončily. Někteří lidé podezřívali moji sestru, že byla zapletená do vraždy. Někteří lidé, musíte myslet... Ano, dva obhájce. Mia Fejová a Diego Armando. Poté, co otrávila pana Armanda, který se dostal příliš blízko k pravdě. Dália se dokonce snažila zabít osobu, která jakože nevěděla o tom, že kvůli pro ní schovala ten jed. Vás. Přesně. Pardon, přesně. Iris. Je tu ještě jedna věc, na kterou se vás musím zeptat. Ano, co? Noc zločinu. Osoba, která uklidila tělo obětí, Elise Draxinim, byla jste to skutečně vy? Ano, byla jsem to já. Tu noc, poté co jsem zazvonila večerku, jsem šla zpátky do svého pokoje, uf. Zhruba v 10:30 mi někdo zavolal na mobil. Píp. Je tu problém. Přijď okamžitě do vnitřního chrámu. Já jsem naskočila na sněžný skútr a mířila do vnitřního chrámu, ale... Jasně. Cesta do vnitřního chrámu byla, nebyla dostupná, že? Přesně. Nemůžeme jenom to tělo tady nechat. Dobrá, uděláme to, jak jsi říkala. What the fuck, oni tomu ještě pořád věří? Kivadlo je bullshit. Byla jsem to já. Já jsem to tělo schovala. Vraženou zbraní jsme nechali uvnitř, aby příliš nekrvácela to zranění. Hůl, kterou Mystic Elise vždycky nosila. Věděl jsem to. Takže skutečná vražená zbraň je skutečně ta hůl. Ano, přesně tak.
Přinesl na sem tělo zpátky do chrámu Hazakura na sníženém skútru. Ale proč? Proč jste s tím tělem manipulovala? Já jsem nechtěla, aby kdokoliv věděl, že ta hůl je vražená zbraň. Nechtěla jsem zanechat cokoliv, co by vedlo zpět k Mistyfejové. Takže jsem jí oblékla do roby a bodla jí tím šičišitem. Setřela jsem krev z hole a nechala ji vedle na zemi. Vedle ní na zemi. Iris, řekněte mi ještě jednu věc. Řekněte mi jméno té osoby, která vám volala na mobil. Skutečného vraha. Promiňte, pane Raite. To nemohu. Nemohu říct, kdo to byl. Aha. Obžalovaná? Ano. Soudce vás volá, chce vás vidět ve své kanceláři. Mám na vás pár otázek ohledně Dálie Hodhornové. Dobrá. Nuže, uvidíme se později. Je tu něco, co vám chci říct? Dobře. Něco, co mi chce říct? Třeba, že být jméno skutečného vraha? To by bylo hodně dobrý. Takže je to pravda. Iris spolupracovala se skutečným vrahem. Možná od samého začátku. Phoenixy? Dobrý den, Mio! Jak se daří Mai? Fyzicky se o ní nebojím, bez problému se ozdraví. Ale emocionálně byla tímhle případem těžce poškozena. Aha. Nechceš říct, že zjistila, kdo je skutečně Elise Deaxidim? Ano. Šla jsem k lékaři a řekla jsem jí to. Řekla jsem jí všechno, co jsem věděla. Ale proč? Maya je silnější, než si myslíš. Věděla jsem, že to ustojí. Všechno. Co ti myslíš? Chci, aby si na odpověď přišel sám. Soud už za chvíli bude pokračovat. Skutečný vrah? Víš už, kdo to je? A Iris mi to nechtěla říct, ale přesto... Myslím si, že možná vím, kdo to je. Já mám taky pocit, že jediný, kdo zbývá, je Godot. Tu noc? Oběť byla zabita v zahradě vnitřního chrámu. A vrah tam nebyl jen tak náhodou. Což znamená, že vrah věděl plán Dálie od samého začátku. A ještě jedna věc. Oběť byla přesunuta do chrámu Hazakurem pomocí kivadla. Jinak řečeno, vrah nemohl ten most přejít. Což znamená, že ve vnitřním chrámu byly jakoby zaseknutí takřka celý den. Přesně. Takže ten vrah byl někdo, kdo nebyl v chrámu Hazakura ten další den. Tolik ti už víc ti pomoci nemohu. Zbytek boje bude na tobě, aby si vyhrál nebo prohrál. Dobře, chápu. Děkuji, Mio. Konečně. Už je na čase tenhle případ ukončit. Co přesně vůbec Maya vlastně viděla? A kdo to byl, kdo ve skutečnosti zabil Mistyfejovou? Ať to byl kdokoliv, musím to dokázat. Já, úplně sám. A vážení přátelé, to je konec dnešní epizody, mějte se krásně a nashledanou. Jo, dokonce safe, no dobře. Takže 3.36, soudní syn číslo 7 stále ještě. Nože, předtím než budeme pokračovat, rád bych oznámil výsledky testů, které jsme spustili minule, nebo zadali minule. Testy? Ano, testy. Na té zakrvácené dýce, která byla nalezena zabodnutá do stromu. O, ano, ten! Na to jsem úplně zapomněl. To je zbraň, kterou Maya Filová použila, když bojovala s obětí. Tak jaké jsou výsledky? Byla to krev oběti, nebo... No, vzhledem k nedostatku času nebyl možný úplný test, nicméně je tu jedna věc, kterou můžeme říct s jistotou. Že krev na této dýce není oběti. Aha. Takže vraha, to je celé. No nic,
Ne, pojďme restartovat soud. Takže to nebyla krev Misty na té líce. No potom čí byla? No vraha, jediná možnost, že jo? Protože Maya je v pohodě, takže to mohlo být jedině vrah. A já si hacknu. Jsem si jistý, že jak obžaloba, tak obhajoba to ví, ale tento soud se velice rychle blíží ke konci. Obě strany budou muset prokázat silné důkazy pro svá tvrzení. Rozumím vaše ctihodnosti. Vzhledem k tomu, co jsem slyšel, svědkyně je nebezpečně slabá, vzhledem myšleno fyzicky, takže raději to rychle ukončeme. Souhlasím. Nuže dobrá, prosím předveďte posledního svědka. Svědkyně, prosím řekněte nám své jméno a profesi. Maya Fejová. Má profese je... jsem asistentka v kancelářské společnosti Wright a společníci. Májo. Podle toho magazínu, který tu mám, jste spirituální médium v technice vyvolávání kurej. Já se bojím. Klan Fejů, já už s tím nechci mít nic společného. Májo, ta bolest, která tvá krev Fejů způsobila, musí být neuvěřitelná. Nuže dobrá, víte, jak jsem to myslel. Takže slečno Fejová, když se staly ty události, byla jste v zahradě vnitřního chrámu a jste viděla moment, kdy byla zavražděna slečna Elise Deaxidine. Je to tak? Já jsem nic... zkrátka, pochlapte se, mladá dámo. Zvedněte hlavu a mluvte jasně. Na čas na pláč bude potom. Ale já... Vaše matka byla zabita přímo před vámi. Na tom už nic nezměníte. No to bylo krutý teda docela, ty brďo. Ale je tu něco, co můžete udělat. Můžete to ukončit. Sledovala jste tu celou věc, ne? Viděla jste svědka... přišla jste jako svědčit a teďka pro nás musíte vysát pravdu. Teď je to na vás. Vysechněme si vaše svědectví. Ups. To jsem úplně nepřeložil správně. V noc zločinu. Co přesně jste viděla? Svědkyně, pokud byste byla tak laskava. Ano, vaše ctihodnosti. Ve vnitřním chrámu. Procházela jsem kolem zahrady, když jsem byla na cestě jakoby do přípravného pokoje, když se to stalo. Najednou mě někdo udeřil do hlavy. Zavrávorala jsem a zůstala jsem opřená proti kamenné lampě. Myslela jsem si, že křičím, myslím, že jsem křičela pomoc. Potom na mě stříklo něco teplého a právě v tu chvíli jsem omdlela. Pomoc? Takže jste byla udeřená do hlavy. Hádám, že to muselo být touhle holí. Májo, osoba, která tě udeřila. Byla to Dália Hodhornová, že? Promiň, Niku. Já jsem nic neviděla, já nevím, kdo to byl. Májo, přemýšlej. Promiň, Niku, ale já nemohu. Hádám, že to nebyla úplně vhodná noc pro mladé dámy, aby chodili sami. Zdá se, že to bude těžko rozpoznatelné, kdo je skutečný vrah, pomocí tohoto svědectví. Nuže dobrá, pane Rajte, můžete začít svůj křížový výslech. Májo, drž se. Vůbec nevypadá dobře. No tak, právě zjistila, že jí matka zemřela, ty vole, co bys čekal, že bude jako oslavovat, nebo konfety, nebo... Když se to stalo, někdo mě udeřil do hlavy. Ano, lampa. Ale zajímá mě to, že křičela pomoc. Když tam byla sama, ne?
Myslíš, že jsi křičela a nejsi jist, ale nejsi si jistá? Poslouchejte, byla jsem úplně v šoku. Bylo temno a neviděl jsem na svého útočníka. Byl to muž, žena, dospělý, dítě? Neměla jsem tušení. Byla jsem totálně vyděšena. Věřte mi, má drahá, jsem si jistý, že bych jako také byl vyděšený. Myslel jsem si, že ta osoba, která může útočit, tak jsem... No nicméně, jsem si docela jistá, že jsem křičela. Myslel jsem si, že to je má poslední naděje. Páni, to zní, jak kdyby chuděra malá Mája byla skutečně úplně mimo. Ale zajímalo mě, co by myslela tou poslední naději. Co mám dělat? Mám chtít víc detailů? Co křičela? No tak křičela pomoc. Má poslední naděje. Tak moment, Májo. Co myslíš tím má poslední naděje? Co? Co tím myslíš tvá poslední naděje? Ne, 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 to jsi řekla ty. Ty jsi řekla má poslední naděje. Co? Já jsem řekla co? Podívej se. Stála si proti útočníkovi, tak a ne, kterého si nemohla vidět a ty jsi křičela, ne? Křičela si pomoc. No, ano. Ale svědčila si, že jsi křičela, protože jsi myslela, že to je tvá poslední naděje. O, no víš, to je jako... Jak se to říká, když se to stane? Máje se fakt nedaří. O, ano, já... O, přesně. Už si vzpomínám. Když jsem stála proti svému útočníkovi... Nebo stála jsem proti svému útočníkovi, ale na toho jsem nekřičela. Cože jsi to řekla? Ano, přesně tak. Ještě za mým útočníkem byla osoba, na tu jsem křičela. A na tu jsem křičela o pomoc, jo. Ah. Co se děje? Já jsem to pokazila, já jsem to nechtěla vypustit z úst. Huh? Světkyně, jste si jistá tím, co říkáte? Že za útočníkem stál někdo další? No já jsem to chtěla nechat mimo jako tajemství. Co jsem to udělala? Jo, je potřeba na tvorbu diamantu velká porce tlaku. To jsem vždycky říkal. Spousta tlaku. Jste v soudní síni. Nemůžete si to jen tak vymýšlet nebo se snažit tady skrývat věci. Svědkyně, informace, kterou jste právě předložila, je důležitá pro tento případ. Chci, abyste ho přidala do svého svědectví. Vše, co jsem viděla, byl muž. Díky světlu té lampy. Počkat, ale když jsme říkali, že ta lampa nesvítila. Takže za útočníkem stál někdo další? Nějaký muž? Ano. Ten muž je vrah. Bodnul ji zezadu. On je ten, kdo zabil Elise Deaxiny. Jinak řečeno, jinak známou také, co by tvoji matku, místy Feovou. Vrah. Májo, ty víš, kdo zabil tvoji matku, že? Co to má znamenat, pane Raite? Abych byl upřímný, vaše ctihodnosti, myslím si, že je v šoku a docela trochu zmatená. Právě proto si nevšimla na velkého problému se svým svědectvím. Aha, co ti myslíš, jaký problém? Májo, v noc zločinu ta kamenná lampa nefungovala. Co? To je pravda. Je to pravda. V zahradě tu noc nebylo žádné světlo. Ne. Klid, klid, soudní síni. Pane Godote, vysvětlete to. Přidejte čistotu mléka k perfektní čisté temnotě kávy. Styr. To je momentálně
Stav mysli světkyně. Šále, kafe a... Kafe latte, jo. Předpokládám. Kafe au lait, je to vůbec legální? slova pana Trajta jsou mléko a vy jste lžíce, vaše ctihodnosti. Já jsem lžíce? Já nejsem žádná lžička, to byste měl vědět, to vám řeknu. Musel si z toho taky všimnout, Trajte. Mentální stav světkyně je v tuto chvíli velice nestabilní. Není je jednoduché pochopit, proč by udělala takovou chybu. Promiňte, ale to nestačí. Co jste to řekl? Pokud v zahradě skutečně nebylo žádné světlo, potom je v tom posledním kusu svědectví světkyně velký rozpor. Niku? Mohu? Vzpomeňte si na slova světkyně o útočníkovi. Řekla, že nevěděla, jestli to byl muž nebo žena, dospělý nebo dítě. A přitom světkyně dokázala popsat osobu, která stála za útočníkem. A zcela jasně ho popsala, co by muže. To je pravda. Jinak řečeno, to by znamenalo, že Maja vlastně viděla tu mysteriózní postavu. I přesto, že tam byla taková tma, že neviděla obličej útočníka přímo před ní. Ne! No tak v tom případě to musel být Godot. Protože mu svítí ty brýle. Co to sakra má znamenat, pane Wright? Tvrdíte, že slečna Fejová viděla skutečného vraha i za úplné tmy? Trajte, máš absolutně ponětí, co tvrdíš. Jak by mohla vidět ve tmě, kdy tam žádné další světlo nebylo? Jsou tu určité věci, které můžete vidět pouze ve tmě, pane Godote. Májo, ty jsi viděla, kdo je tím vrahem i ve tmě. A teď se snažíš ho kryt. Kryt? Kvůli muže, který zabil její matku? Je to pouze jediné vysvětlení, které dokážu, které vidím. Ty víš, kdo ten muž je. Prosím, Niku. Já nic nevím. Prosím. Žádám tě. No, na kolenou tě prosím. Ha! Mluvíš dobře, Trajte, ale uvidíme, jestli to dokážeš jako se v tom zajít dál. Byla tam úplná tma. Jak teda světkyně mohla vidět? Hádám, že blafuješ. Ne, Niku, nedělej. Prosím, přestaň. Maja toho týpka chce chránit. Muž, který zabil její dlouho ztracenou matku. Ale já mu to nemohu nechť mu už dovolit, aby mu to prošlo. Jsem právník. Důstojník soudu, jsem tu, abych našel pravdu. Dobrá, pane Wrighte, na čase ukázat, co máte. Kdo je ta osoba, kterou viděla slečna Fejová ve tmě? No tak, jiné vysvětlení není. Protože byla úplná temnota, slečna Fejová dokázala vraha velice snadno rozpoznat. Jsem si jistý, že soud by si to rád prohlédl i sám, že? Pokud by to bylo možné, že? Co? Ale jak byste mohl na něco takového ukázat? Je to jednoduché. Zkrátka jenom potřebujeme nasimulovat podmínky té noci. Podmínky? Vaši ctihodnosti, obhajoba oficiálně požaduje, aby se v téhle soudní síni zhaslo. Ale to nemůže být. Ha. Godot. To byla docela hezká dedukce, Trajte. No, všichni? Muž, kterýho Maja viděla v noc zločinu. No, to je ten muž, kterého Maja viděla v noc zločinu. Klid, klid, klid! Žalob se, Godote, co to má znamenat?
Jsem si jistý, že musíte být v šoku z toho, že jste byl obviněn z něčeho takového. Proč to jako nedementujete? Vaši ctihodnosti, ptáte se té špatné osoby. Co ti myslíte? Pokud máte otázku, zeptejte se svědkyně. To je jedno z mých pravidel. No Májo, co řekneš? Co si viděla té noci? Byly to tři svítící červené linie? No, svědkyně, zodpovězte otázku. Mýlíš se. Já jsem to neviděla. Májo. Myslel jsem si, že ta osoba, která bodla moji matku, byl muž. Z úplně jiného důvodu. Co? Světkyně, pane Rajte, co to... Přestaňte mumlat, vaše ctihodnosti. Mumlat? Pokud to stojí za to se zeptat, ptejte se svědka, to je jedno z mých pravidel. Dobrá, ale proč bych chtěl zabít... On chtěl zabít určitě Dálí, aby se pomstil za Míu. Nože dobrá, pokračujeme se svědectvím. Prosím, řekněte nám, jak jste věděla, že ten muž, vrah byl muž. Ano, vaše ctihodnosti. Já jsem si to neuvědomila až... já jsem si to uvědomila až poté, co jsem se probudila, ale... Vrah. Když jsem přišla k sobě, ležela jsem na podlaze training hall. V tu chvíli, co jsem se vrátila zpátky, až jsem se vrátila zpátky do zahrady, to místo se úplně změnilo. Byly zapáleny pochodně, ale tělo bylo pryč. A veškerý sníh okolo lampy byl také vyčištěný. Vzhledem k tomu, že ta osoba to všechno udělala sama, předpokládala jsem, že to byl muž. Takže to bylo až po to zločinu, kdy si svědkyně začala myslet, že to byl muž. Ano, přesně tak. Omlouvám se, vaše ctihodnosti, já... Nemusíte se omlouvat. Je to přesně, jak řekl pan Godot, jste totálně vyčerpaná. Je pouze přirozené, že budete trochu zmatená. Také, vzhledem k tomu, pokud vezmu do úvahy situaci, jak jste ji popsala, není to úplně složité představit si, že vrahem byl muž. Pane Rajte, můžete svůj křížový výslech provést. Dobře. Když jsem přišla k sobě, Přirozeně vrah to musel udělat, že? Ano, myslím si. Ale proč by vrah si hrál takhle s místem činu? Musela tam být něco, co chtěl vrah zajisté skrýt. Já nevím. Zdá se, že nemá v sobě dostatek jako důvěry. Myslím si, že musím získat více informací předtím, než se jí znovu zeptám. Dobře. Byly zapálené pochodně, ale tělo bylo pryč. Pochodně byly zapáleny? Právě tak jsem si všimla, že se to celé místo změnilo. Hádám, že to byl vrah, kdo ty pochodně zapálil. Kdo jiný vlastně, že? Vrah pravděpodobně je zapálil kvůli tomu, že bylo nemožné skrýt jako, nebo upravit místo zločinu ve tmě. Nicméně, pokud je to pravda, pak je tu stále jedna věc, která mi vadí. Proč vrah se obtěžoval hýbat s tělem? Právě. Je těžké si představit, jako by to mělo pro vraha výhodu. Jediný, kdo by z toho cokoliv získal, by byl... Jediná osoba, která byla ve vnitřním chrámu, Mája. Nože dobrá, vyslechněme si více o místě činu. Jo, a potom, že to, ten sníh byl, jasně. Takže tvrdíš, že ten vrah uklidil i sníh? To fakt vypadá divně, protože tam byla krev, ne?
nebo stopy. Sníh byl odstraněný celkem nepřirozeně, jak takovém čtvercové, jako ve čtvercové tvaru okolo té lampy. Ve vnitřním chrámu je spousta rýčů, nebo teda lopat. Ale všechny jsou velice těžké, příliš například pro mě těžké, abych je použila. Tenhle náš vrah je velice zajímavý člověk. Proč by sakra někdo chtěl odstraňovat sníh? No tak je tu jedna věc, no, která mě napadá. Neříkali jsme, že spousta krve obětí se jakoby rozstříkla na sníh? Ano. Oblast, na kterou jsem místo, kde jsem skolabovala, bylo totálně nahozené. Jinak řečeno, smyslem vraha bylo skrýt zakrvavený sníh. Myslím si, že to je to nejrozumnější vysvětlení. Možná. Nicméně je tu něco, co mi vadí. Pokud vrah chtěl jenom skrýt sníh od krve, tak nemusel tolik odstranit. To je pravda. Mohl vzít nebo nabrat jenom sníh, který byl pod třísněn krví. Vypadá to, že jsou tady v téhle věci ještě další záhady. Ale já myslím, že tohle je pomůže vysvětlit. Že to byl muž. Takže tvrdíš, že jsi nikdy neviděla vraha, že? Ano. Ale předtím jsi zcela jasně řekla, že jsi viděla muže za svým útočníkem. Niku, promiň. Vrah celé jasně měl spoustu problémů. Přesunutí těla, kývadlem, úprava místa činu. Ale proč? Proč všechno to? Možná Maja ví víc, než říká. Takže teďka asi mám presnout toto. Přirozeně vrah to musel být, že jo? Ano, myslím si, ale proč by si hrál s místem činu? Musel být tam něco, co vrah chtěl zásadně skrýt. Pravdou je, když jsem viděla místo zločinu, něco jsem cítila. Ano? Ano. Cítila jsem jako... Kdyby vrah kvůli mě skrýval důkazy, kvůli mě, pro moje dobro. Cože skrýval je kvůli vám? Všichni věděli, že jsem tu noc jediná ve vnitřním chrámu. Pokud by sestra Bikini přišla zpátky a podívala se do zahrady, možná by si myslela, že ty jsi vrah. Ne, to by rozhodně si nemyslela. A vy tvrdíte, že to je ten důvod, proč vrah vyčistil místo činu a udělal to tak, aby to vypadalo, že se tam nic nestalo? Ano, jsem si tím jistá. No, tak to je docela velice důležitý kus informací. Rád bych, abyste to přidala do svého svědectví. Ano, vaše ctihodnosti. Udělali to kvůli tobě? No... Kdyby nebylo odstraněno to tělo a krev, tak bych byla okamžitě hlavním podezřelým, ne? Ano, hádám, že je to pravda. Ano, kdyby se to tak stalo, tělo by taky způsobilo další problémy. Kdyby její skutečná identita vyšla hned na jeho, pak by to bylo hrozné. Mistryně Kurain Village zabitá svoji vlastní dcerou. Nemyslím si, že by Maja tohle dokázala ustát. Ale přesto je docela zvláštní představit si motiv vraha. Jaký důvod by měl, aby vás takhle chránil? Dobře, ale co mám teďka předložit? Je pravda, že na té lampě
je napsáno Maya. Tak jako, hele, já si to uložím. Tak logicky, proč by vynechala tuhle jedinou věc, že jo? Tělo Elise Deaxinim bylo odneseno celou cestu až zpátky do nadvůr chrámu Hasakura. A potom v zahradě, skutečném místě zločinu, sníh, který předpokládáme, že byl pokryt krví, byl rozstaven, rozpuštěn a odstraněn. Je docela jasné věřit, že všechno tohle bylo kvůli tomu, aby se zakrylo skutečné místo činu, nicméně je to stále jedna věc, která mi přijde zvláštní. Oho, a co by to bylo? No asi už jste na to přišel sám, pane Godote. Je to ta zpráva napsaná krví na lampě. Bylo to tady napsáno zcela jasně na té bílé lampě. Maya. Pokud by vrah byl tak motivován, aby chránil Maju od podezření, tak proč by nesměl to nápis na lampě? Máte pravdu. Protože to Godot neviděl. Klid. Ale pane Raite, není faktem, že se vrah snažil upravit místo činu? Ano. Ale nedává příliš mnoho smysl přemístit tělo, odstranit zakrvácený sníh a potom nesmít tu nejvíce inkriminující věc ze všech, ten nápis. Ale kdyby to tak bylo, máš vysvětlení pro to jeho chování? Pro vrahovo chování? Proč by vrah přemístil tělo, odstranil všechen sníh? Ale zanechal ten zakrvácený nápis na lampě. Nevím, co byl plán vraha. Ale faktem je, že vrah na té lampě ten nápis zanechal. Musí to být důvod. No, pane Raite, vyslechněme si váš názor. Proč vrah zanechal zakrvácenou zprávu na lampě? Vrah to napsal, aby to hodil na Máju, nevšiml si toho. Žalobce Godote, během tohoto soudu jste mi dal velice dobrou radu. Jakmile vy eliminujete nemožné, cokoliv zbývá, musí být pravda. Možná, že si nejsi tak blbý, jak jsem si myslel. Skutečný vrah chtěl skrýt fakt, že se tam stal zločin. Pokud by to tak bylo, pak by nezanechali tu krvavou zprávu na lampě. Jako schválně, tím pádem to musí znamenat, že si ji nevšiml. Ale to nedává smysl. Vždyť ty pochodně to všechno osvětlili. Není možné, aby si normální osoba něčeho takového nevšimla. Máš pravdu. Není způsob, jak by si normální osoba toho nevšimla. Co tím se snažíte říct, pane Raite? Je to pouze jediná osoba zapletená do tohoto případu, která by si takovouhle zakrvácenou zprávu vůbec nemusela všimnout. A kdo by to tak mohl být? Kdo je ta osoba, která by si toho nevšimla? Tun. Pane Godote. Tohle je to, co jste řekl včera. Můj zrak je docela poškozený. I s těmihle velkými brýlemi na mé hlavě pořád nevidím všechno. Vy nevidíte všechno? Je to tak, pane Godote? Tahle lampa byla dnes předložena co by důkaz. Rád bych soud jako vrátil do momentu, kdy byla poprvé předložena. Ta lampa, je tu na ní něco napsáno. Proč? Je to napsáno krví? Nesmysl. Tahle lampa je čistá jako píšťalka. No zkrátka čistounka. Pane Godote, přiznejte to. Jsou tu určité barvy, které nevidíte, že? Nevidíte červenou na bílém podkladě, že? Přesně tak. Už jsme jednou tímhle prošli. Během toho případu otravy v Trebián. Mám tu zásiru, kterou slečna Berdová měla v tu dobu na sobě.
A tak nějak si na ní rozlila kávu. Pořád mi na tom něco vadí, pane Godoté. Proč jste nevysvětlil tu krev soudu? Krev? Jaká krev? Nehrajte si, žalobce, ta krev, která je na zástěře. To je šílené, nikdo mi nic o té krvi neřekl. Viděl jste tu kávu na bílém podkladu, ale neviděl jste kečup, protože byl červený. To je zvláštní. Kdyby to byla černobílá fotografie, tak ty písmena by pro mě vypadaly černě. Zajímalo by mě, proč já jsem ten jediný, který je nevidí. Takže, pane Grote, přiznáváte to? Přiznáváte, že jste ten červený nápis na lampě neviděl? Hele, dědulo, co pak to nevíš? To je ten důvod, proč nepiju červený čaj. Okej. Nebyl jsem si tím jistý až doposud, ale... Zkrátka tomu nemohu uvěřit, žalobce Godot je vrah. Ale... Už není cesty zpět. Konečně jsem odhalil pravdu. Pane Godote, obhajoba vás v tuto chvíli formálně obvinuje. Vy jste vrahem slečny Elise Deaxinim, také známé co by slečny Misty Fejové. Je těžko věřitelné, že by to mohla být pravda, ale opět pan Wright o vás vytáhl zajímavý, jako nemilý fakt. Hlavně prosím tě se ujistí, že nepoužiješ červený inkoust, dědulo. Ale no tak. Jak mi ze mě takováhle malá grafita udělá vraha? Krom toho, ne že by tam bylo napsáno moje jméno. Jsem si jistý, že vrah neviděl červenou. To je bohaté, pokračuj, trajte. Odpověď je přímo na místě činu. Ve sněhu. Sníh? Proč? No, například, proč vrah odstranil veškerý ten sníh? Vaši ctihodnosti, řekl jste to sám. Pokud by chtěli skrýt ten zakrvácený sníh, tak proč zkrátka neodstranili jen jej? Ano, proč neodstranili jenom... mohlo, že to být... Ano, vrah neviděl ten zakrvácený sníh. A tím pádem musel odstranit veškerý sníh. Nemohl si být jistý, kam krev všude dopadla, takže odstranil všechen. No, uklidil celou oblast. A není spíš pravděpodobnější, že tu krev neviděl, protože byla tma? No, byly zapáleny pochodně. Bez šance. Pochodně byly všechny zapáleny. Tím pádem by viděl úplně v pohodě. Zdá se... že opět tento soud udělal absolutně neuvěřitelnou otočku. Můžete to vysvětlit, pane Godote? Mája, a je. Moment. Májo? Co se děje, svědkyně? Pan Godot není vrah. Konec konců, vždyť ani nebyl ve vnitřním chrámu. Až dvě dny poté, co se stala vražda. Vždyť se neobjevil do té doby, dokud nebyl ten most opraven. Májo. Nemůžeš něco takového svědčit. Proč? Co ti myslíte? Možná tak nevypadám, ale jsem... Poté, co se stala vražda, si ani neexistovala. Ona obávám se, že nechápu. Jste senilní, starochu, když jsme před několika minutami odhalili, že po vraždě svědkyně byla po dlouhou dobu bezvědomí, protože vyvolala Dálii Hawthornovou. To je pravda.
Prosím, vaše ctihodnosti, dovolte mi přidat to do svého svědectví. Niku, prosím, poslouchej mě. Májo. Snad neplánuješ krýt Godota za jakoukoliv cenu. Pokud by to tak bylo, potom nemám žádnou možnost. Vaše ctihodnosti, pojďme si vyslechnout její svědectví. Pokud to znamená, že budeme slyšet více pravdy, neměli bychom ji jako utnout. Zamlčet, jako neměli bychom ji umlčet. Dobrá práce, trajte. Dobře, dobrá, vyslechněme si svědectví. Prosím, řekněte nám, co se stalo ve vnitřním chrámu po vraždě. Ano, pane. Poté, co jsem se vrátila, začala jsem vyvolávat a můj duch mě opustil, ale já tam byla. Ale ta malá dívka byla také ve vnitřním chrámu. Takže Perly. Perly byla také ve vnitřním chrámu tu noc. Druhé ráno se rozhlídla, ale nikoho neviděla. Další den, když byl konečně opravený most, byla v tom přípravném pokoji. A v tu chvíli dorazil pan Godot na místo činu poprvé. Našel nejprve Perly a okamžitě ji rozveselil. A kdo je ta Perly? To je má sestřenka, Perly Fejová. A kdy jste to slyšela? No, před chvílí, když jsem byla u lékaře. Promiňte. Ale co jste slyšela od někoho jiného, zkrátka nefunguje, co by svědectví. Co? Ale no tak. Perly by nikdy nelhala. Vždycky byla ta nejupřímnější osoba, kterou kdy budu. Fakt chytré, Májo. Vždycky najdeš ty nejlepší věci, které máš říct, když jsi pod tlakem. Žaloba nemá námitek. Věříme svědkovi. Pane Godote. Zkrátka, jenom pojďme na křížový výslech, pokud obhajoba nemá námitek. To je velice neobvyklé, ale no, pane Rajte. A tak, ať začne to ten křížový výslech. Dobře. Perly tam taky byla. Aha. Takže to byl, to jste poprvé byl na vnitřním chrámu, pane Godote? To je vtipné. Že vymýšlím si to, nebo snad mi obhajoba pokládá otázku? Pane Rajte, prosím, nechte své otázky svědkyní. Co slyšíte od někoho jiného, zkrátka není použitelné, co by svědectví. To jsou vaše slova, vaše ctihodnosti. Tušer, pane Rajte. Nože dobrá, co na to řeknete, pane Godote? Že mám žízeň, pane soudce. Horké noci a i ještě horščejší káva. To vždycky říkám. Kdyby nebylo tohle případu, nikdy bych tam nešel. Jako chladná, studený chrám v horách, myslím si, že to vynechám. Takže ve chrámu Hazakura nebo ve vnitřním chrámu nikdy nebyl, Chceš něco říct, Rajte? No nicméně, musím najít díru v Godotově armoru. Brnění. Zatímco budu tedy provádět křížový výslech Máji. Dobře, dobrá, prosím, pokračujte si svědectví. Poté, co jste opravil ten most, tak se... Ano, pak potom pan Godot uklidnil Perly. On ji rozveselil? To aspoň to tvrdí Perly. Říkala, že to byl velice milý starý gentleman. Starší. Děkuji, že jste se postarala o moji sestřenku, pane Godote. A tady jsem si myslel, že... A to jsem si myslel, že nejste nic jiného, než závislák na kávě. Nech toho. Jo, jako... Jako, no, zkrátka, jako, že děláš mi dobře, no, něco v tom stylu.
Začíná mi fakt lézt na nervy. Více než jedním způsobem. Pravdou je, že na straně vnitřního chrámu není příliš mnoho míst, kam se dívat. Policie se byla zaměstnaná vyšetřování na místě činu, takže jsem se rozhodl, že budu vyšetřovat svým vlastním způsobem, kodockým stylem. Já jsem úplně stejný, rád vynáším verdikty svým způsobem, judge style. A kde bude Gangnam style? Možná bych se měl zeptat na další otázku Phoenixovým stylem. Do toho vyšetřování. Tvrdíte, že jste vyšetřoval na vlastní pěst. Našel jste něco? Zdá se, že mé malé vyšetřování šlo úplně stejně jako to vaše, trajte. Konec konců, na té lampě jsem si toho nápisu nevšiml. No, já jsem si ho všiml, takže mluv za sebe. Brýláči. A jediná zvláštní věc, kterou jsem objevil, byla ta kráska v training hall. Kráska? Misty Feová, přirozeně. Teď ses prozradil, vole. Oblečená ve svém ohromujícím japonské garderobě, obklopená hue a aromem západních chutí. Západních chutí? Copak náš, to je zvláštní způsob, jak jim popsat tu omáčku. Takže jste potom teprve mířil do přípravného pokoje. Tak moment, což je to právě teď Godot řekl? To bylo od té omáčky. Právě myslím, že jsem našel jeho slabinu. Je to pouze jedna věc, která je zde důležitá. Kde byl Godot, když se ta vražda stala? Už tam musel být ve vnitřním chrámu, když se to stalo. Jinak řečeno by nemohl zabít Ellie zde jak syným. Teď jenom otázka, je jasný, že musím předložit tady toto. Ale kde? Na jakou větu? Jsi to uložil? A teďka je otázka, kde to mám předložit, je jasný, protože on nemohl vidět to její oblečení, tu garderobu, když už to bylo pokrytý tou omáčkou. Ale teďka tady? Nope. Tak tady? Jo. Pane Godote. Když jste poprvé přišel Dusky Bridge a šel do vnitřního chrámu, bylo dlouho předtím, než se ta vražda stala. Proč to říkáš? Protože právě udělal jednu zásadní chybu. Ta nástěnná malba na training hall, víte, co tím myslím? Ten svitek, ano. Ale pan Godot má pravdu. Vždyť ten svitek zobrazuje obrázek mé matky. Má jo. Myslím, že vím, kdo to je. Myslím, že víš, kdo to je, ale je tu něco, co nevíš. Ve chvíli, kdy už byl most opraven, 2 dny po vraždě, ten svitek v training hall vypadal takhle. Co je ten úžasně vonící spach? Ráno po zločinu, někdo je pokryl omáčkou. Omáčkou? Ale proč omáčkou, Niku? Protože omáčka měla jako zkrátka jako nějaký význam pro vraha. No, víte co, víme. No, pane Godote, pokud byste skutečně neviděl ten svitek až po vraždě, tak byste nevěděl, že zobrazuje Misty Feovou. Tak moment, Niku. Ano. Podívej se znovu na ten svitek. Podívej, na vrchu. Je tam ten znak. To je značka mistrině, že? Přesně. A pokud znáš význam toho znaku, tak bys potom asi dokázal hádat, že to je obrázek Misty Feové? Pravda, ale pan Godot to popsal konkrétně takhle. Oblečená do své úžasné japonské garderoby, obklopena hue a aroma západních chutí. Ano. Je možné, že by věděl, co ten znak znamená. Nicméně
by nemohl vědět, že má na sobě japonskou garderobu. Pane Godote, v den vraždy? Jste se skrýval vnitřním chrámu dlouho předtím, než se ta vražda stala. Musím tě zeptat na jednu malou věc, Trajte. A to? Tahle celá tvoje teorie. Celé to leží na jednom předpokladu. Že jsem věděl, že ten zločin bude spáchán. To je pravda. Nic jinak by tam nebyl pro něj žádný důvod, proč by se jako všel na místo činu. No samozřejmě, že pan Godot o tom plánu věděl. Huh? Co jsi to řekl? Je skutečně možné, že někdo další o tom plánu věděl? No jediný, kdo mě napadá, je Elise. Protože proč jinak by se tam najednou objevila z ničeho nic, že jo? A proč by měla takovýhle meč? To je jediná věc, která mě napadá. Další save? Pane Rajte? Jakže hádání je nemyslitelné? To jsem blafoval, no tak to teda ne. No tak v tom případě ten dopis? Tenhle zločin byl ve skutečnosti plánován už před rokem. Morgan Fayová vymyslela plán pro budoucnost své dcery. A tyto instrukce byly někdy skryté v domě Feu po rok. Nicméně v dobu, kdy Perly ty instrukce našla, už byly je pravda, že tam bylo napsané, že už to bylo dřív jednou otevřeno. Já myslím, že to bylo právě Perly, jak to otevřela. Už to bylo rozlepený, ta obálka. Rozlepená? Ano. Vrah si přečetl tyto instrukce dlouho předtím, než je Perly vůbec našla. A právě proto, věděl, že se ten zločin stane vnitřním chrámu. A vy tvrdíte, že ten chytrý vrah jsem já? To si vsaďte své boty, že to tvrdím. A právě teď, jak jste řekl, že ty instrukce byly schované. Přesně tak. Pan Godot by nemohl vědět, kde ty instrukce byly schované. Kdyby to skutečně chtěl vědět, měli jednu velkou šanci, jak to zjistit. Ano, a kde? Během návštěvy. Návštěvy? Morgan Fayová řekla své dceři Perly, kde ty instrukce najde. Během jedné z jejich návštěv v celách. Což bylo jediná chvíle, kdyby něco takového mohl zjistit někdo další. Jako odposlouchávání návštěvy v celách? Ano, bylo by to jednoduše naaranžovatelné pro někoho, kdo by měl jednoduchý přístup dovnitř a ven. Jako například žalobce, jako je pan Godot. Klid, klid, klid. Pane Godote, jste opět pod palbou. Tahle vražda by nemohla být provedena bez předchozí znalosti. A vy? Vy jste ten jediný, kdo by mohl získat takové informace před vraždou. Lidé se bojí temnoty. A přitom tu stejně tak jsou fascinováni a ohromeni tou temnotou. Možná právě proto lidé pijí temnotu, kterou je káva. Promiňte, že se vždycky ptám, ale co to sakra znamená? Znamená to, že je tu důvod pro všechno. Podle té vaší teorie vrah v tomto případě odposlouchával. Konverzaci během návštěvy ve vězení, kde
se dozvěděl o skrytém plánu na vraždu. Poté, co odhalil ty plány, schoval se ve vnitřním chrámu a čekal, až se ten zločin stane. Potom vzal život té osobě. A udělal to všechno jenom, aby chránil tuhle svědkyni? Přesně tak. Pokud mě obvinujete z tohoto zločinu, musím se vás zeptat, proč bych to dělal? Tahle dívka není nic jiného, než jenom cizinka. Nemám žádný důvod, abych prošel takovými potížemi, abych ji chránil. Máš. Jsem to, co vidíte. To, co vidíš, rozhodně nejsem ten typ, který zachraňuje dámy v nesnázích. Chování vraha je v skutku extrémní, protože mě nenapadá lepší slovo. Když vezmu ještě navíc v potaz, že vrah chtěl chránit život této svědkyně. Jeho chování je přesto lehce nepřirozené. Nicméně, vy jste měl velice dobrý důvod, že, pane Godote? Neodstřelitelný důvod, který vás přinutil chránit svědkyni za jakoukoliv cenu. Já to věděla. Ty jsi na to přišel, že, Niku? Májo. Hádám, že jsi dělala to nejlepší, jak chrání Godota. Z toho stejného důvodu, hm? Dobrá, Trajte. Jsem jedno ucho, vyslechněme si to. Je to velice jednoduché. Maja Fejová je pro vás daleko víc než jenom jako cizinec. Cože? Je tu jedna osoba, která leží uprostřed tohoto celého příběhu. Jedna osoba, která vás spojuje s Majou Fejovou. A to bude Mia. Je tu velice dobrý důvod, proč je pro vás život Maji Fejové tak drahocený. Konec konců, je to jediná sestra Mii Fejové. Mia Fejová. Kdysi dávno jste s ní spolupracoval. A to bylo, když jste byl obhájce. Tak moment. Pan Godot je obhájce? Vzhledem k úžasnému intelektu vaší ctihodnosti jste už asi na to také přišel, že skutečné jméno tohoto muže, který se nazývá Godot, je Diego Armando. Že? Naposledy, když mě někdo nazval tímhle jménem, bylo před 6 lety. Diego Armando. To jméno mi něco říká. Mělo by vaše ctihodnosti. Všechno tohle je spojeno s jedním případem. V případem, kde odsouzenec jménem Terry Fall sám sebe zabil. Spáchal sebevraždu. Poprvé, kdy byla Mia Fejová u soudu. Tragický výsledek v jejím srdci zanechal velkou stopu. Věděla, že zatím vším byla osoba bez srdce, jako démon v přestrojení. Fuj. Ale nakonec Mia nemohla to přestrojení strhnout. Nicméně, byl tu jeden muž, který jí pomohl. Diego Armando. Starší obhájce, který pracoval v kanceláři, kde i pracovala Mia. Je to moje chyba, všechno je to moje chyba, že pan Fowler sám sebe zabil. Mio, ještě nemůžeš brečet. Jediná chvíle, kdy právník může plakat, když je to celé u konce. Byl jsem otřesen. Způsob, jakým dala veškerou naději do svých klientů, její čisté, sladké srdce. Právě proto jsem nikdy nemohl dál jeho Dornové odpustit.
Mia a já jsme vzořivě vyšetřovali ten případ vymyšleného únosu. A jednoho dne Dálie se mnou chtěla setkat. Bylo to 6 měsíců po soudu. Setkali jsme se v kavárně na soudu. Aha, už jsem si vzpomněl. Před 6 lety přímo v téhle soudní síni jste byl otráven. No, na tomhle soudu přesně řečeno. Ani mě to nenapadlo. Dálie Hodornová mi do mé kávy nasypala jed. Některé noviny to dokonce nazývaly vraždou. Ale o tomto případu bylo do novin vypuštěno pouze málo informací. Ale vy jste vůbec nebyl mrtvý. Žádné oficiální dokumenty to kdy nazvali vraždou. Byl jsem zkrátka jenom v hlubokém, hlubokém komatu. Aha. Mé tělo vypnulo. Můj život se stal ničím jiným než dlouhým, hlubokým spánkem. Jed té ženy mi skutečně chroumal centrální nervový systém. Ztratil jsem svůj zrak a všechny mé vlasy se díky tomu zbělely. To je hrozné. Zdá se, že byl zázrak, že jsem se vůbec probudil, že jsem nabyl vědomí. 5 let poté, co jsem vypil tu otrávenou kávu. Potom jednou ráno mé oči se znovu otevřely a ucítil jsem kávu toho doktora. 5 let? Vy jste byl v komatu 5 let? A čekala na mě ta nejhorší možná zpráva. Mia Fejová byla mrtvá. Od té chvíle, co jsem otevřel své oči, jsem ztratil všechno, co jsem si myslel, že jsem měl. Ženu, kterou jsem miloval, byla zavražděna. A žena, kterou jsem nenáviděl nebo pronásledoval, byla odsouzena k smrti. Žena, kterou jste pronásledoval? Žena, která mi otrávila moji kávu, Dálie Hodhornová. Stará dobrá Mia nenechala mě padnout. Pomstila se předtím, než jsem to dokázal já. Než jako odešla, takhle. Nakonec... Už tu na mě nikdo další nečekal, když jsem se probudil. To je tak smutné. Pro někoho, jako jsem byl já. Pro někoho, kdo prospal v své nejlepší dny. To byly pouze 2 důvody, proč žít dál. A právě kvůli těmto 2 důvodům jsem se rozhodl, že se stanu žalobcem. Mohl bych se zeptat, jaké byly ty 2 důvody žít? Prvním si byl ty, Trajte. Já? Kdybych nevypil ten stupidní jed, Mia Fejová by nikdy nezemřela, alespoň ne tak, jak umřela. Ty jsi byl ten, kdo ji měl chránit. Ale nechal si ji zemřít, byla to celé tvoje chyba. To tak nebylo. Chtěl jsem vidět sám sebe, jaký muž skutečně, sám jako za sebe, jaký skutečně muž seš. Takže právě proto jste se stal žalobcem? Mým druhým důvodem k žití byla dívka jménem Mia Fejová. Chcete říct já? Ty jsi byla ta jediná, kdo mohl nahradit ten hřích, že jsem nezachránil Míu. Před rokem, když byl vyřešený ten případ v Kurain Village, bylo očividné, že Morgan Fejová něco plánovala. Ať byl její plán jakýkoliv, byl jsem rozhodnutý jej zastavit. Má role co by žalobce mě dala do perfektní pozice, jak o ní něco zjistit. A právě proto jste vyslechl ten rozhovor Perly s Morgan v celách. Věděl jsem, že už se to blíží. Vzhledem k tomu, že jsem znal plán, myslel jsem si, že toho naruším. Mým cílem bylo zničit ten plán. Kdybych to dokázal, mohl bych tu dívku zachránit. To dává smysl. Kdyby Perly věděla, že skutečným plánem je zabít Máju, nikdy by nepomáhala.
konečně, když se ten plán blížil ke konci, jako když se měl, jako byl proveden, kontaktoval jsem své komplice. Komplice? Iris z chrámu Hazakura a Misty Fejovou. Především jsem potřeboval pomoc Iris. Chtěla mi pomoci, kdybych nedokázal ovládnout Perli Fejovou. Ale... jak jste mohl kontaktovat moji matku? Vždyť byla skoro 20 let pryč. Oficiálně ano. Co tím myslíte oficiálně? Jste o tom slyšela, ne? O tom silném spojení mezi hlavní rodinou a vládou. Když o tom tak myslíte, Bikini taky něco takového říkala. Říkala, že mistyně Kurein je velká autorita. I bez její oficiální pozice Misty Fejová měla pořád velkou moc. Policie si dávala celou dobu pozor na její pohyb. No jako měla, jako věděla, kde je. Takže jsem byl schopný ji kontaktovat. Opět díky tomu, že jsem byl žalobce. Takže má matka s vámi spolupracovala? Nikdy nezapomeň. Ať daleko od tebe, nikdy nezapomeň na to, že ať byla od tebe jakkoliv daleko, vždycky na tebe nepřestala myslet. Ona vždycky právě proto věděla, že musí udělat cokoliv, aby tě chránila. Pokud chceš vědět, jak silná byla její jako odhodlanost tě chránit, podívej se na její hůl. Její hůl? Ta s tím mečem? Den, kdy měl být proveden ten plán, jsme se setkali poprvé ve chrámu Hazakura. V tu chvíli mi tvá matka ukázala svoji hůl. Uvědomil jsem si v tu chvíli, jak daleko je schopná zajít. Byla připravená ten meč použít, aby tě chránila od Morgan Fejové, kdyby to bylo nutné. Ano. I když to znamenalo zaplacení té největší ceny. Nejvyšší. Mami. Tu noc? V noc zločinu. To byl pouze jeden způsob, jak zastavit plán Morgan. Chcete říct Perli, že? Museli jsme se ujistit, že nevyvolá Dalího Dornovou. No, Perli, co budeš dnes večer dělat? Kdybych ti to nevadilo, ráda bych, abys přišla do mého pokoje. Možná, že bychom si mohli spolu přečíst nějakou knížku. Mysleli jsme si, že bychom mohli zastavit její roli v Morganině plánu. Ale nikdy se neukázala. Tak se bála a následovala mě do vnitřního chrámu. A to byla ta věc, které jsme se nejvíc báli. A právě proto Misty Fejová musela udělat to vyvolávání sama. Vyvolala dál jeho Dornovou do svého vlastního těla. Co ti myslíte? Pokud vyvolala ducha jako první, potom Perli by nebyla schopná to udělat sama. Co by mistyně Kurein, Misty Fejové, síla jako schopnosti Misty Fejové byly úžasné. A právě tak se to stalo. Vyvolala dál Hodornovou, aby to Perli Fejová nemohla udělat. Co? Je to pravda? Má role v plánu byla zajistit, aby nikdo neublížil Máji Fejové. Právě proto jsem se schoval ve vnitřním chrámu. Jenom pro případ, kdyby měla být zachráněna od Dálie Hodornové. Godote. Nicméně, to je vše, ke všemu se přiznám, Trajte. Není tu pochyb, jsi skvělý obhájce, ale ten zbytek musíš udělat sám. Takže to pozadí vedoucí k tomuto incidentu bylo jasně řečeno. Je to pouze jedna zbývající otázka, pane Rajte. Kdo zabil oběť? Jsou tu pouze dva možní podezřelí. Maja Fejová
A nerad to říkám, ale vy, pane Godote. No, trajte. Pokud to seš fakt jako dobrý, potom tu věc jednou pro vždy ukončí. Ukaž nám bez pochyby, že to dokážeš dodělat sám. Ne, Niku, prosím, ne. Majo, já jsem slyšela tu celou věc. Od mé sestry, v kanceláři, jako u lékaře. Právě proto musím chránit pana Godota. Já to nedokážu, já nemohu znovu proti němu svědčit. Konec konců, on je ten muž, který dal všanc svůj život, aby zachránil Miu a mě. Majo, já to vím. Niku. Ale i tak ho z toho zločinu nedostane. Prosím, Majo, svědč. Svědč ti. Slečno Fejová, vaše svědectví, prosím. Toto je finální svědectví. Nesnaž se nic skrývat, protože já to poznám. Chci slyšet pravdu z tvých vlastních úst. Ortu, rozumím. Jsem si jistá, že máš pravdu, jsem připravena, Niku. Dobrá mladá dámo, řekněte nám o momentech předtím, než jste omdlela. Co přesně se stalo v čas vraždy? Čas vraždy, ty brďo.